Čus lidi, zdraví vás PGS u dalšího dílu z mojí série PGS Hospoduje. A my se Reka nacházíme na nádraží v Davli a kdo z vás je už mazák na mém kanále, tak si určitě pamatuje, že tady v Davli jsme byli úplně poprví. A tenkrát měli všude zavříno, byla otevřená jenom jedna hospůdka u kotvy, ale dneska je výjimka, dneska mají otevřeno úplně všude a my se vydáme do hospůdky s názvem Kotva. Je to starý pajzel, je to taková barabizna a taková putička a mě strašně mrzí, že dlouho na našem kanále jsme se neukázali žádnou pořádnou putiku a tohle to ta putika je. Já už jsem tam párkrát byl, takže už tam nějakou zkušenost mám a vím, co tam čekat, ale vy nevíte, takže se pozorně koukejte a buďte zvědaví. Kdo z vás o Davli slyší poprvé, tak je to místo poblíž Prahy. Říkám místo, neříkám město ani vesnice záměrně, protože Davle je městys. Za mě městys je něco takového, že je to dost malý na to, aby se to říkalo město a je to dost velký na to, aby se to říkalo vesnice. Je to takový kompromis. A v roce 1969 se tady v tomhletom městě si natáčel film Most Remagen, nebo nějak tak se to jmenovalo. A tenhle ten most v tom filmu právě hrál. Je starý jako svině, i když vypadá hezky a vypadá fakt jako zachovalé, tak je fakt takhle starý a natáčel se tady válečný film. A jako pecka, tyjo, já jsem to třeba vůbec nevěděl, já jsem se to rozvěděl teďka nedávno, když jsem si dělal nějaký rešerše tady odsaď a je to jako hustý. Právě tamhle hnedka na nádraží, když vylezete z nádraží, tak tam je hospoda, která se jmenuje Remagen. To se jmenuje právě kvůli tomu filmu, ale my nejdeme do toho Remagenu, my jdeme hnedka vedle a tam je hospoda s názvem Kotva. Doufám, že tohle vstup bude stát za to, protože jsme byli předtím na nádraží a šli jsme až sem a teďka půjdeme zase tamhle, že jsme vytvořili takový trojúhelník šílený, tak dejte odběr. První zastávka Remagen, tady už jsem měl taky možnost se několikrát ožrat a není to jako špatná hospůdka, sice se tady několikrát vyměnili stavy, že jiný lidi tady obsluhují a takhle, ale blbý to není, ale fakt jsem tady dlouho nebyl, ale Kozel 11 za 43, Plzeň za 54, Arnoš za 36. Ty krávo, tak to je asi nejlevnější pivo tady. Na návsi mají levnější toho bráníka, nebo ne? Za kolik mají bránu na návsi? Za kolik? Hej? Já nevím. Nevíš? No. Ale určitě sem bychom mohli někdy zajít, tyvo, na Arnoštka. Arnošta, tyjo, jsem ještě snad nepil, tyvo. Pojďme se, za kolik to pivko mají tady, protože kameraman mi nadával, že to není nejlevnější, že tady mají snad levnější. A tady mají Budvárka 33 za 38, Svijany 11 za 42. To je dobrá cena, to je pohodička, ale to není nic špatného. A hnedka za tohle hospodou je další hospoda, kde jsme byli úplně poprvé, jestli si na to pamatujete. Tyhle, to už je doba, kurva, už tak dělám třeba půl roku. To je masakr, jako brutální. První pivko. Na zdravíčko, ale na zdraví, na zdraví. Druhý pivko, na zdravíčko, na zdraví, to jenom na zdraví, na zdravíčko. Je super, jak je ta zahrádka. Tak vy se můžete schovat za takovejhle roh. Kdo jste viděl, jak jsem sem přicházel, tak tam je i prolejzačka. Takže jako předminulý video, jestli jste rodiče alkoholici, úplně ideální, tamhle se je vypustíte, vy si tu chlastáte, hodíte očko, vidíte. Úplná bomba. A kdyby vám byla zima, tak můžete kouřit i vevnitř, protože já vám povím tajemství. To není hospoda, tohle je vlastně klub. A dobrý klub. Tak hajzly, ty jsou jako, hele, zrcátko je tady, umyvadýlko, mejdlíčko, nádhera, mušlička, tady můžete čůrat, parádička, záchod, sem se můžete dojít na hajzo, posraný to asi není, ale světlo nám tady nefunguje, každopádně to nevadí. To je takový to, když děláte něco intimního, tak si stejně zasnete. Akorát ty dveře jsou na píču. Počkej, já si sednu na ten záchod. A ty se tady zavíráš. Ty se tady zavíráš do píči. Ty pičo. Ty se tady zavíráš. Akorát ty dveře ti zůstanou takhle jako pootevřený. Takže když třeba tady půjde nějaký pan čůrat, tak na vás může tady čučet a to může být dost jako nepříjemný. Mě třeba strašně moc pomáhá, když se dám trošku nohy nahoru, oni se tě otevřou trošku víc ty střeva. Narostly mi kotlety, tyvo. Tak, třetí pivko, dobrý. A my bohužel budeme muset odejít, půjdeme do té hospody, kde jsme to všechno započali, tuhle tu velikou ságu, PGS hospoduje. Tak je v té hospodě hnedka vedle. A jakoby nějaký poznatky z téhle hospody. Záchod je super, když se pochčíješ, tak to nikdo nepozná, takže to je paráda. Kdyby byl bezdomovec, tak jsem chodil spát, ale oni sem tam zavírají ty vrátka, ale tyhle tady, tyhle spacáček. My jsme jednou se školou byli s jedním klučinou a ten strašně miloval s paní Počerákem, oni mu to zakazovali.
a do školy přišli jeho rodiče a stěžovali si, proč mu to jako zakazujete, co to jako je, vole, a tohle. Takže to dopadlo tak, že my jsme všichni spali v chatkách a ten týpek prostě ležel na stole ve spacáku pod takovýmhle slunečníkem a přesně kvůli tomu jsem se na to vzpomněl, že kdybych já byl homelessák, tak spím přesně tady. Jestli jste bezdomovci, tak sem nechoďte a jestli jste bezdomovci a máte telefon, tak to není špatný, jako mě by nevadilo být bezďák. Kdo z vás je 90-kovej, tak si určitě pamatujete, jak v Titaniku, vole, ta pinda ho nechala utopit na těch dveřích, protože se nechtěla dělat do místo. Ale na té lodi byl takový příjemný kapitán a ten vždycky říkal, že kapitán z lodi odchází jako poslední. Proto se tam nechal utopit a umrznul tam. Každopádně dneska jsem kapitán já, protože paní šenkýřku už to přestalo bavit, že tam nikdo není a že tam jenom my vyseráváme. Tak to prostě zabalila. Řekla, ať tady zavřeme a ať přes ty vrátka dáme gumicuk. Akorát já jsem ten gumicuk už utrh. My už jsme tenhle vstup už jsme natáčeli jednou, akorát mi nefungoval mikrofon, že jsem debil. A snažil jsem se tady natáhnout ten gumicuk, utrh jsem ho, takže aspoň hele, tady dáme takovýhle jakoby zdvořilostní naschledanou. Moc vám děkujeme. Bylo tady fakt hezky. Ještě jeden úzel udělám, ne? Ať nežeru. Ať nejsem píčus. Ty píčo, dobrý. Dobrovolný hasič, vole. 2 nebo 3 roky jsem tam sloužil, vole. A tady ta hospůdka, kde jsme byli úplně poprvý. Mají tady staráč. Mají tady úplně všechno a strašně moc se tam těším, ale tak jdeme na to. Tak, další pivko. Na zdravíčko. Čauky. Čau. Já nevím, kolikátý to je, tam jsme měli 3, než jsme šli natáčet, tak jsem měl 2, teďka mám 1, takže 6. pivko, na zdravíčko. Tak další pivečko, na zdravíčko, tak kameraman si ťukne dokonce, je takhle s foťákem v ruce, to je parádička, na zdraví. Tady s náma sedí kolegyně, která nepije alkohol a má tady čaj a pan přijde a máte to dobře přicukrovaný, můžu odníst ten cukr a tohle je strašně příjemný člověk. A určitě se tady půjdete kolem, tak se tady určitě stavte, jako fakt, jako parádní putika. A určitě bych se pojal pak i dovnitř, jo. Pak se pojáme dovnitř, uděláme nějaký šmědiničko, šmědění, jo. Ale ne jako to šmědiničko, šmědění v tom stylu, že se budeme koukat do skříní, jestli tam jsou schovaný nějaký dilda nebo nějaký hambatý časopisy. Jestli tam má nějaký hambatý časopis, tak mě to nevadí, jako absolutně nemám žádný předsudky kvůli tomu. A jestli tam bude nějaký dildo, tak jako co, no, tak jako třeba se s ním dobře brnká na kytaru, tady občas hrajou na kytary, ale občas tady hrajou na kytary a je to tady fakt jako prýmový a mrzí mě, že tady dneska nehrajou, to je škoda. Jeho smutka byla úplně super, bomba, ty vole, ten hostinský úplně sympaťák jako svině. Loučili jsme se, zase jsme tu hospodu zavřeli, jako jsme to zavírali tady s tím gumicukem, co prasknul, za to my nemůžeme, ještě znovu říkám, že za to nemůžeme, moc se omlouvám, jestli na to náhodou kouká ta paní, co tam pracuje, se strašně moc omlouvám a já nechci se na držku. Já fakt mě to mrzí, jako já za to nemůžu. Tak pán se s náma tady příjemně rozloučil, super. On je kapitán tady na téhle lodi, protože odchází jako poslední. Každopádně tamhle dál je ještě jedna hospůdka, kde mají otevříno. A my to tam půjdeme taky otestovat, okoštovat. Takže bohužel, hospůdce už mají zavříno. Co se kurva děje, vole, proč mají v pátek, vole, všude zavříno, vole? Co to je, vole? To Evropská unie to nedělá, ne? Jdeme do Prahy na Mekáč.